Ale i zase u dalšího je, že ženy a i to žena naší aplikace na iCoding nebude. Zajištíš to na všech cestem start a G. Má tady všechny stole, jo. Tohle jsem dělal, myslím, že po něj všechno. Zvyšení dělej tady ten mod. Tyto i tady. Já vám to všechno ukážu a všechno prostě. A jestli vě, kdo sachní práce to. Takhle. Tak to vypadá. Já jsem to už nechystal. No. To vypadá ten celý ten Redstone World, co je cool. Ale dechám to. To bylo zase dřív a to nechci. Jestli by to nějaký, že jo. Tak. Asi je zasnu. Pusti se zase. Všeď? Hej, to je nějaký problém, nebo co? Ha! Že dáš moje místo. Hej. Vidí na své místě. Co došlo? Ne, pánové. Říkají, ne? To neříkají, to tady nemusí chyba. Ale. Tak mám to úplně dobře. Jo, co jsi zase? Ne, tady se to sítí. Tady se to sítí a to je špatně. Já už nejpom. U těch setem. No. To už je nebovem. Vejď. Tady může to začíná sítit. Jo, tady. Fak? Já už vím co. To je. Aha. Já jsem říkal, co to je, co. Mám to ta páčka, to nahoře. Já, tak to jsem trochu nedomys. Jo? Nic, tak já to budu asi změnit. Hele. Já jsem už jen stojí, jo. Žiži, já chci sedět. Jste pavče. To je dobrý, to musí to pavče dobrý. Jsi se jela? Níšba. To se dneska bez problémů.
Seria que a estranha da partida. Aí você vai chamar de crédito. Cachorro e cama pra mim. Isso aqui não. Né? É, tem que fazer isso aqui, ó. Tá, agora tu vai sucumbir. Ó, chucro, não é, ó. Onde é que é as bujadas, põe? Tá aqui. Tinha um problema de enchendo. Não? Tak. Jsem. Tak všichni tady vypadá. Všechno je bez problémů, jo? Okay, já jsem zvykl, ale jestli to někdo dělá, jsem chybu. Jo. No, co no, tak to dělá chybu, no. Ty by to může. Yes, ty už je. Ty jo, dneska bych vzpomněl, ne? Ještě mám zavěl do tajné aspoň stone, když už si to musel zničit, ten se zacený stroj. Je tady to těžký. Si jako vypočítáváte. Ne, já to už jasnu. No nic. Tady musel si použít toho. Špatný. Kelly. Sai por viu. Vai. Tô argentinando, tô lá. Eu só não sei de onde é que sei, hein? Sei onde estou, né? Zeď. No, to je mi vačka, že? No. Chyba, já tady zadu. Tady zadu byl bylo co? Nic, ale tam tohle. Takhle. Já tam kolem máky, jako. Místo. Říkám? Doufám, že zvuk byl pohodě, doufám. Ještě také zvenku. Podíváme, jen to si vypadá. Tady to byla zvenku, jo? To jsem všechno dělal. Že tam ta část, kterou jsem vám asi ukazoval. Která to je? Tahle. Ty část jsem dělal, co jsem měl puštěný, myslím, pixelový video o SCP. Tak jsem to, jako, i to třechu, že tam nějaký ty hodinovky by byly dobrý. Tak tohle je moje pice. Doufám, že se rozroste tím šnafkem. A ještě se musím stáhnout ještě ještě, aby to bylo hodně bloků, hodně těch skel, jo. Doufám, že to bude. Tak jo, uvidíme se ještě, já zatím. Čus. Tomorrow is so